Čau Pepo, připravil jsem si na tebe několik otázek. Nejprve se nám představ a řekni něco o sobě. Tak já tě zdravím a jmenuji se Josef Zahradník. Věnuji se profesionálnímu boxu. Je mi 34 let a pocházím z Plzně. V jaký váhový kategorii boxuješ, nějaké tvoje tituly a úspěchy? Moje váhová kategorie je 63,5 kg a vlastně úspěchy jsou 4x mistr České republiky v amatérském ringu, vítěz několika mezinárodních turnajů, profesionální šampion lehké velterové váhy a to je asi všechno. Jak dlouho boxuješ a od kolika let a jak jsi se k boxu dostal? Už boxu asi, nebo u boxu jsem 21 let. K boxu jsem se dostal tak, že v 7 letech jsem začal s karatem. Docházel jsem do školy bojových umění na Rama v Plzni, kde majitel školy měl i nebojové umění a sporty a jeden z nich byl box, kterému mě přivedl a tam od té doby nebo odtud vlastně začala moje profesionální kariéra, nebo moje kariéra v boxu. Jakou dobu jsi působil a kolik zápasů jsi měl v amatérském boxu? V amatérském boxu jsem začínal ve 13 letech a končil v 25 letech a za tu dobu jsem nasbíral 200 utkání. Jak boxer pozná, kdy je správná doba přijít k profesionálům, nebo jak ty konkrétně ses rozhodoval? U mě, tak u mě to dopadlo tak, že já jsem se potkal s vynikajícím dřívějším boxerem, amatérským boxerem Štěpánem Horvátem tady u nás v Plzni. A tak jsme si jako sedli, a popovídali a dali jsme se dohromady. On v tu dobu měl asi 2-3 profesionální zápasy a já jsem s ním začal jako tu jeho kariéru, ty jeho zápasy procházet jako jeho pomocník. Vlastně, jo, takže takhle já jsem sledoval tu jeho kariéru a zároveň se dostal i chuť se k tomu zase tak vrátit, tak trochu mě nakopl, takže od té doby, což bylo asi od 29 let, jsem začal profesionálně. Jakými kluby jsi prošel v amatérech a jakými stájemi v profesionálech? V amatérech jsem byl pouze pod Narama Plzeň klubem a pak byly ještě nějaké extraligové jako kluby, jako Most, Baník Most tedy a BC České Budějovice. Tak tam jsem jako hostoval, ale domácí klub byl prostě na Rama Plzeň. A v profesionálech to byla stáj, kvent, boxing a momentálně to Atom Gym. Jaké jsi měl dříve trenéry a jaké máš v současné době? A stejná otázka je i se sponzory. Ano, tak úplně můj prvním trenérem byl Václav Pilc, tady v Plzni, který prošel celou moji amatérskou kariérou. Pak vlastně jsem skončil a co se týče profesionální kariéry, když jsem začínal, tak jsem začínal úplně sám, se Štěpánem Horvátem, taky se mi trošku věnoval. Potom to byl Veselin Karagiozov. Momentálně je to Lukáš Zaspal. A co se týče sponzorů, tak mými sponzory je Atom Gym, potom Autokunz, a spousta dalších drobnějších sponzorů, kteří mi pomáhají v mé přípravě. Jak těžko se hledají sponzoři a jak se dá profiboxem uživit? No tak sponzoři se samozřejmě hledají docela těžko, jo. Takže mě sponzorují lidé, kteří mě hlavně znají. Buď je to v rodinných kruzích, anebo velice dobří blízcí známí. Takže ti, kteří mě znají a mají mě rádi, tak mi určitě rádi pomůžou a tak se i tak děje, no. Jaký zápas byl pro tebe nejtěžší a jaký zápas byl s nejvýše žebříčkově postaveným soupeřem? Tak můj
nejtěžší zápas byl určitě, co si vzpomínám, s Jason Easton ve 12-kolové titulové bitvě, a to bylo v Skotsku. A s nejvíce postaveným soupeřem byl Eduard Trojanovský z Ruska, a ten byl v první top 10 na světě. Dvojnásobný mistr světa. Který zápas ti přinesl nejvyšší finanční odměnu a jestli můžeš prozradit zhruba, o jakou výši šlo? Tak to bylo právě s Jasonem Eastonem a bylo to 10 000 euro. Dle žebříčku profi boxerů si v České republice na 5. místě při srovnání všech váhových kategorií. A z těchto lehčích váh si úplně nejlepší český boxer. Jak těžko se v České republice pro tebe hledají soupeři? No tak právě proto jsem nejlepší, protože těch boxerů je tady málo, těch opravdu kvalitních, jo. Takže se těžké hledají velice těžko, takže já měl si za celou svou kariéru 2 nebo 3 soupeře z České republiky, jinak všechno byli cizinci. Jo. Proč je v České republice tak slabá základna profi boxerů a jestli nejsou kvalitou na tom lépe ti amatérští boxeři, Pepo? No víte, protože no, vlastně ten profesionální box nemá tady takovou tradici, nebo vůbec ten box nemá takovou tradici jako fotbal nebo hokej, a tomu se prostě tento sport nemůže vlastně rovnat, není mediálně nějak propagovaný, a takže ty sponzoři se špatně navážou a nemá to takové zázemí, proto to nemá tady takovou úroveň, jo, ten profi box. A ano, vždy ty amatérští boxeři jsou na tom, nebo jsou lepší než ty profesionální. Nevěnuješ se také trenéřině, nebo neuvažoval jsi o tom do budoucna? Jo, tak už v minulosti mám takové zkušenosti s trenérskou činností, takže některým lidem už se věnuju dost dlouhou dobu, takže trénuju lidi, pracuji s nima, učíme zkušenostem, které jsem si prošel, a takže to dělám a určitě ještě budu. Věk se nedá zastavit. Jak dlouho chceš být ještě na vrcholové úrovni? Tak to je otázka asi zdraví. Jo. Zatím musím říct, že jsem na tom dobře. Žádné velké zranění nebo potíže nemám. Takže dokud mi to bude sloužit, tak to určitě ještě budu zkoušet. Čeká tě v nejbližší době nějaký zápas, Pepo? V dohledu nic není, takže nečeká. Tak to byla poslední otázka, takže děkuji ti za rozhovor a držím ti palce v další sportovní kariéře. A nyní se přesuneme teda k tréninkové fázi.